Ahoj Robko, ahoj Renčo. Děkuju moc, všechny vás zdravím, ahoj. Ahoj teledičky, ahoj. Děkujeme. Dobrý večer, Mišalo. Neříkejte, že zase budete nemocná. No, už dva dny nemůžu polknout slinu. A dneska to je úplně extrém, jako. Našel někdo toho skurvený hovno? Jo. Prý jo. Ale ještě neřeknu kdo, protože jsem trošku sám. Děkuju. Máš hezký nechty, děkuju. Dobrý večer, Míšo. Nevyšly paranormální sračky, my vám to vysvětlíme. My jenom počkáme, až se zapne na YouTube. A vysvětlíme vám, proč nevyšly, jo? Byly dobra, zase bude zima, jsem se nevá... No, víš co, tady ani jako moc teplo není právě, no. Ahoj. Hej, v tom se dá bude dýchat. Všechno v pohodě, ano. Pičo. Fuj, ta maska je ošklivá, ty už jsi jim to ukázal, jo? Tak ty máš dost, to ale... To jsem ukázal, já úplně zapomněl. No! Až to je jedno. Už se stalo, ale já jsem úplně zapomněl, že dneska vyšel ten díl. No, nevyšel, já jsem kokot. Nevadí, no. Tak zase, už neukazuj to. Zase píšou já a lach. Přestám psal Halovi, tak to jsem vám neměl ukázat, omlouvám se. To jste neměli vidět. Ale ukázal jsem to nerad. Proč nevyšly paranormální sračkoviny, lidičky? Bylo toho na nás teď fakt moc. My jsme ten díl natočili, je natočený, ale je to katastrofa. Nejsme s tím vůbec spokojení. Jsou tam jako vtipný scénka, ale není to úplně wow. Není to úplně to, co jsme si představovali a už nebyl čas to změnit, protože jsme vám slíbili tu neděli. Jak víte, se mnou to je těžký, mě pořád něco je, mě je furt špatně, mě já furt chlítám po doktore, furt něco. Takže to není dotočení, ale nebojte se, vyjde vám ten díl. Pokusíme se to vydat dřív než v neděli. Pokusíme se vám to vydat třeba, já nevím, středa, čtvrtek, já nevím. Jo. Ale jo, Martinko, budete ten díl mít, jo. Nemusíte se bát, že je konec, že nebudou. Budou, jo. Ale říkám prostě, fakt nestíhalo se, já už nevím, jak se máme víc roztrhat. My jsme prostě úplně, nestihlo se to, taša. Úplně jsme prostě bez času. Já bych potřebovala, aby den měl 50 hodin, ty vole, ne 24. Jo. Nedá se to prostě, no. Hlavně ono teď bylo i hezky, byli jsme venku. A prostě jsme to nestihli, ale co nám ta velká, no pro někoho to je velký, pro někoho ne, ale myslím si, že pro půlka fans to bude docela velký, ne, co mám, co si myslíš ty? A co? To se to chcete říct. No, to je zase. Lidičky, zítra vám jde prank, to je stejná věc, prank. A udělali jsme to s Daliberem, takže se těšte, vyjde vám to zítra na kanál Bedy, na tom novém kanále Bedy. 18.00 v Anglii a 19.00 u vás. A neřeknu, jaký prank to byl, uvidíte to zítra, ale těšte se na prank. Furt jste chtěli prank, furt jste mi to psali, tak vám vyjde prank. Já vám děkuju, že to chápete, že to fakt, jako my se omlouváme, ale díl je, chudáček Denisek včera ani šel pozdě spát, protože to stříhal. Yes. Ale my jsme si to dneska pustili, já říkám, Lálo, mně se to že nelíbí, ale není to prostě... Víte co, my jsme tu trojku udělali tak srandovní, že už to asi nepřekoná nic. A tím, že my potom vidíme něco, co je méně srandovní než ta trojka, jo, tak už nám to přijde, že to je trapný. A to je prostě špatně. My tam musíme prostě... No, víte co? Banger. No, takže tak. Ale vyjde vám to, nebojte se, budete to tam mít, jo? Prank, no je, zlidičky, prank vám jde, ano. Tohle za co se omlouváte do prdele, nejste roboti a děláte víc než dost, tohle nedělá žádná známá osoba. To co vy, děkujeme. Ale tak já sám to vynahradil s tím prankem, co vyjde zítra. Takže a písničku vám a písničku sám dneska vydal. Co jsme, sám na to jsme udělali za 24 hodin, videoklipy písnička. Byl to jen tak. A no, můžete se těšit zítra na videjko, můžete se těšit. Trojka byla hodně promyšlená. A ty herecké výkony top. Děkujeme. Těj jste ľudia. Dobrý večer, Ladinko. Ako sama, já jsem vám dobře. Ale jako mrzel, my jsme se o tom i s Dominikem bavili. Já už jsem asi taky blázen. Já jsem to říkal i Domi, já říkám Dominiku. Já jdu ven. Já jsem prostě venku a já přemýšlím. Jaký video dát na TikTok, jaký video dát na YouTube. Jo. Už normálně mě hrabe, že místo abych řešila třeba starosti, který mám doma, jo,
nebo řešila svůj zdravotní stav, nebo řešila prostě moje moji vnučku, moje děti. To už je se mnou špatný. Já říkám, já potřebuji asi break, nebo já nevím. A tak ty nemusíš vysílat, ty se zapínáš, víš jak? Jako vysílání mi nevadí, to mi nevadí. To nemusím přemýšlet u toho, co natočím, chápeš? Vlog, mám natočený vlog, Denisek už to má v počítači. Ale zase, jak říkám, videoklip jsem musel dělat. Sračkoviny dělal. Do toho můj vlog, on to taky ten kluk nestíhá a nechci, aby u toho seděl 24/7. Dělá, jak víte, má domácí školu, musí si dělat do toho i svoji školu. Chce si taky svůj čas mít, aby prostě si zahrál třeba hry nebo něco. Takže ho taky nechceme pořád zatěžovat našema věcma, jo? Takže... Hodně lidí píše, že se odpočnou, já nechci se odpočinout, ale jestli máma chce, tak to už je na ní, protože... Já ne, já osobně nechci, to je pro mě, děkuju. Ale já jsem doma a já nebudu sedět na prdele a prostě nic nedělat, to prostě pro mě ne, jako já neříkám, že mě to vadí nebo to, ale že nemám čas, to mě sere. Mě nevadí, že musím přemýšlet, že to nebo to, to jako takhle to nemyslím, já to myslím tím, že není potřebuju, aby ten den byl prostě jo. Delší, že to prostě nestíháme. Proto my taky, my si třeba s Denisem, jako ty furt nadáš, že chodíme spát v pět, jo, ale my si všechno děláme, co nás baví večer. Protože přes den nemáš čas prostě, víš jak. Ahoj Rozárko, no, no jasný, no, ale já večer lehnu a zpívek zabítá, že jo. Třeba... Já jsem úplně odepří, já nemůžu spolknout. Ale prostě... Ale jako ne, že by, jako hele, je to naše práce. Řekneme si to tak, jak to je, někdo jde makat do fabriky, někdo maká takhle, jo. To je prostě naše zaměstnání, ať se to některým lidem líbí nebo ne, jo. Některý lidi řeknou, tohle není práce. Jo, je to práce, je to normálně zaměstnání. A vemte si, že vy, když jdete do práce, jdete třeba na 12 hodin a děláte třeba, já nevím, u strojů, 12 hodin jdete domů a máte klid, ale nám to jede 24/7, 24/7, jo. No. Takže ono je to takový, ale do toho jsme s tím šli, že tohle to budeme dělat, my to milujeme. Je to něco, co máme rádi, jo, to není, že bychom si stěžovali, že nás to nebaví a že na to nechceme to, ale říkám, potřebuju den, aby měl aspoň 40 hodin a ne 24. Ale ne? Jako break, jo, protože jako můžeme se dát break, já jsem se taky dal break od streamování a od YouTube, proto jsem teď nevydával žádný videa a jenom jakoby ty seriály, což ten seriál byl OK, jsme natočili prostě a to mě moc nevadilo, ale proto jsem si dal break od YouTube, od live streamu, tak měsíc to bylo, ne, možná, co jsem se jako moc aktivně. No a teď už se jako, už se vrátím, jako už zase mám tu motivaci. Takže chce to break od tebe, no ty furt streamuješ, víš jak, i to... Taky jsi... ne, teď jak jsem dlouho nedělal, já jsem třeba nebyla dva dny, no. Včera jsem byla jenom u vaření, nebo jsem ani včera nebyla. A už to nějakým způsobem... Dneska jsem byla jenom, ne, už jsem nebyla. Ne, už vám to nějakým způsobem vydělávám, mám ještě ne. Já nevydělávám nic. Ale mě už to asi začalo, takže já to řeku upřímně, ano, začalo mi to platit. Děti se těšili na další díl, až brečeli. Sáro, teď jsme to tady vysvětlovali. Nedá se to, ale budete ho mít, nebude dneska, ale budete ho mít, já nevím, středa. Neděli, já bych dal zase neděli, že bychom vynechali jeden týden. Dáme jeden týden a ten týden už začneme zase, co je dneska, neděla. Tak začneme od pondělí do pátku, budeme natáčet prostě, víš, musíme si to všechno to, protože my, jak jsme neměli čas, musíme si prostě najít čas, musíme, ale... Nebudeme zase moc, kdybychom řekli zase pátek, bychom zase pospíchali. Do toho tu hru dělali na Robloxu. No, to prostě děláme bylo toho fakt moc, no. Nebýte co, protože my to děláme sami. My na sebe naložíme takový práce jo. Prostě a vůbec si neuvědomujeme, že fakt ten den má jenom 24 hodin, jo. A my si na sebe naložíme takový břemena, protože nás to prostě baví a chceme to pro vás dělat, protože víme, že vám to dělá prostě radost, jste šťastný, nejste smutný. A to nás naplňuje, no. A to není, že jenom vymyslíme na Bad Family, potom máme svoje osobní účty, co musíme vymyslet. Potom co moc family, já mám potom Baddy kanál, potom Baddyky dom, i písničky dělám, takže pro mě to jakoby, jak to mám říct? Já jsem na obou stran, prostě music i YouTube, takže já se musím dělat obou, víš jak. Prostě musím udělat ty slova, když mám čas, anebo já se musím vybrat, chci dneska udělat YouTube video, anebo prostě písničku. Takže to mám já, no. Vy máte hru v Robloxu? Děláme, pracujeme na tom každý den, my chodíme spát 5 ráno, jak na tom pracujeme a budu live na kanál Baddy, až to vyjde a budu rád, když to podpoříte. Teď Denis na tom pracuje, když se bavíme, teď na tom pracuje. On jede furt ten Denis. Ano a... Ale tvůj bratr je dobrý v editaci, chci, aby mu sepsal něco, co mu můžu zaplatit. No napiš mu, bracho, na Instagram SleepyW.
Ale jo, na hře prostě pracujeme. Dedec jako mu, já s ním u něj dávám mu nápady, on to staví všechno. Tam prostě pracujeme na to spolu, ale on to staví a je to docela, je to těžký. Sorry, neměl jsem čas napsat ohledně develop. Ale my nechceme Flex pomoct, my to už nepotřebujeme, ne dnes. Ty mi nejde helpo, no. Tak už nepotřebuju pomoc. Máte nějakého programátora, nebo si to děláte co sami? Já nevím, co je programátor. Jako tu hru, to si všechno děláme sami, jo, jenom, já, jenom my dva, všechno. Kolik mám dětí? Mám 4 děti. Bude písnička více s Denisem? Uvidíme. Uděláš setup tour, prosím? Asi no. A nemám, lidi, já vám to říkám, já jsem youtuber, co má 100 000 odběratelů, já mám setup, jak kdybych, já to řeknu na rovinu, jak kdyby jsem byl nějaký ubožák, já mám televizi Acer. Já to neberu vážně, prosím, jestli nechce platit za televizi, já chci platit třeba 500 liber za televizi, blbou. Prostě, kdybych byl youtuber, co dělá herní videa, tak jo, ale já se tam nemám zajímavý. Jenom mikrofon, no, světla mám teda taky mě, a počítač, no, ale počítač si musím koupit novej. Ale chci koupit první Denisovi nový počítač, protože... Bude reakce na WrestleMania? Chtělo by to. O, děkuju Martine za Bad Gang, vítej do Bad Gangu. Lidi, a já jsem... Já se těším na 83. A teď hodně, já to řeknu na rovinu, jak jsem teď měsíc nic nedělal ty YouTube videa, tak jsem ztratil hodně fans. Já to řeknu na rovinu, na Instagramu jsem ztratil skoro 300, 500 followers. A ne, že si to dělám hlavu, ale tady aspoň vidět, že prostě ty lidi byli falešní, víš jak. No. Prostě dám si měsíc back a už najedou, už jako na mě zapomněl, ale hodně lidí mě furt podporou, neříkám, že ne. Ale pár se našlo i co prostě řekli, ale mu nevydám měsíce, na něj, víš jak. Jo. Ale jo, vrátím se lidičky, nebojte. Denis je šikovný kluk, takovej edit, co dělá, tak to pomalu neudělá ani dospělý člověk. Jo no. Děkujem za růžičky. Lidi, já nechceme, aby vás bylo líto nás. Tam někdo napsal, že mě vás trochu líto, nemusíte lidičky, my jsme si to vybrali sami. To a není to něco, že úplně je to nejhorší na světě. Jo. Prostě já to... jsem jenom chtěla vysvětlit to, proč nevyšli ten díl, jo. To není, že jsme se přišli litovat, to vůbec. Jo, to je prostě, že jsem to chtěla jenom vysvětlit. Zdravím Anetko, já jsem dneska spadl z kola. Dnes krásný videoklip, ten výhled nádherný. Děkujeme. Dobrý den. Mám vás ráda, nej youtuber. Děkuju moc. Názor na Mark Henryho. To byl ten černoch, ne? Ten, vím, který to je Mark Henry, jo? Nebyl špatný. Nebo ne, on už vlastně tam není. Není, no. Tak jak jsem psal, že jsem po operaci, jsem po další, no to snad ne. Jste top, děkujeme. Kdy budete dělat ten příběh duchů? Teď jsme to říkali. Vaše hra bude velmi populární, myslím, že bude jako Bloxfruit. Uvidíme. Cashby. Ale jako, až ho vydáme, tak uděláme velký stream s Denisem a budeme to s tím, jak hrajeme s váma, takže chcete přijít. Mělo by to být do příští neděle, ne Denis? Příští neděle bychom měli už dali, jak je celá ta hra udělána. Jaká hra? Děkuju. Máme svoji značku, jmenuje se Drip Plug. A prodáváme tam trika, všechno možný prostě, takže pojďte se podívat. Už máte název pro tu hru? Jo, Drip Plug. Ona jako ta hra je venku, ale my teď děláme největší, jako my teď děláme, ona to je furt beta, ale my teď děláme prostě ten oficiální, že už to je venku. Máte tam teď betu, jmenuje se ta hra... Děkujeme. Můžete tam dnes přidat? Můžeš klidně mluvit na TikToku, já se tady budu to. Můžeš to říkat, jak chcete si toho žásko. Ne, lidi, jenom tebe. Jo? OK, lidičky. Děkuju Woodstocku, díky moc. Takže jestli jste na YouTube. Jste nějaká unavená, nebo se mi to zdává jako. Anetko, já vůbec nemůžu polknout slinu, já nevím, co zase mě šlak bere, ty vole, už mě to sere normálně. Jsem dneska dělala tak dobrý oběd. A vůbec jsem to nemohla, to vůbec jsem si nepochutnala, úplně mám nervy. Koupila jsem si takovouhle velkou krabici oříšku. Říkám, zapnu si like, budu si chroupat, no to nejde polknout prostě. Ale už mám tady nějaký lidi. Viděli jsme speeda, ano. Jestli chcete podpořit ty lidičky, klidně to podpořte, jo, jestli chcete teda, já nevím. Jo, já se tam přidám, já vám dám do YouTube chatu můj... Co to bude za písničku, jsem zvědavá, jaká písnička? Já. To je ten virus v Anglii. Jaký virus? Já vůbec nevím, že to je nějaký virus. Já se udělalo na tom kokotu vzadu, víte, jak máte takhle ten kokutek, takový, ano, k tomu říká. Jsou mandle to a ten. Tak to mám úplně celý bílý takový. Se přidejte, jestli chcete lidičky.
Zítra přijímačky druhé kolo, to dáš. Sám dal link, tak se klidně přidejte, jestli chcete koupit nějaký věci, tady máte zatím, tohle je teprve beta, jo. Hrdlo. Pak to už chce na ty kapačky a dát do sebe vitamin C. Asi jo, Anetko. Může být, jak to tady je, viď. Takže jestli chcete donatovat, tady máte donation button, je teprve, ona je Natálka teď první. Takže tak, a kupujte si, jestli chcete koupit trika, no. Ahoj, zdravím. No ale jak jste se měli vy, slyšela jsem, že máte krásný počasí čekat. My jsme tady měli včera krásně, bylo fakt pěkně. Byli jsme na, fakt my jsme dali včera asi 8 kilometrů. Museli jsme si prostě jít vyčistit hlavu, projít se, pořádně to. To. Pošlu snad balíku. No a dneska už zase jako nic moc, no. Já mám nějaký kašel, ale to je počasím horka a teď přes den 6 bude, no neblázni. To budete mít z 20, někdo mi říkal, že jste tam měli snad až 28. Od zítra máme zase zimu. Aha. O, oh, děkuji Petro. Mínus. Za 100 korun, děkuju. To je Petruška naša. No, ano, jasný. Jo. To si dělá srandu, že máte mít mínus, jo. Děkám tak vás. Dneska má přijít studená fronta večer. Máte ten link nahoře na YouTube, lidičky, nahoře to máte. Zajtra má pršať. Má i sněžet. 29 a má i sněžit, no tak to je hezký teda. Měli jsme 28 a na středu mi ukazuje minus 2. Tak teď budete nemocný teprve, počkejte. Ty kráso. Tady takový teplo nebylo, no. Zatím jako ani není v dohlednu. Lidičky, já vás poprosím, jestli byste mohli lajkovat, ať jsme ve for you. Double like. Lidičky, tady jste teprve bejta, ale jo, takže jestli chcete něco koupit, kupte. Já bundy schovávala, ne? Já to chtěla dělat taky, no, ale říkám, ještě nebudu, protože fakt tady nebylo zas takový. Přesně, Ladenko. Aprílový počasí, no. Ahoj, Stančku. Děkuju. Ano, za Robaxy jsou, ano. Jdeme tam k mám, jo, Martina. I na, na Slovensku prý bylo to 27. Páťa, laká to, že na Slovensku. A dneska nám posílal video, nějaký chlapeček, že prý na nás koukal, ne? Jo. Tak nám ho natáčel. Nevím, co si dát k jídlu. No, na, já nevím, na co máš chuť. My na konci května jedeme tam k vám. Tam k vám. Ano. Kdo? W nějaký Martin, nevím. Bude merch mábet, a teď se někdo ptám, jestli bude merch na Roboxu mábet. Jo, já nevím. Nevím, jestli chcete. Ty vole, už je to tady. Jdu do OC centra, to neznám. Sofie, máme se dobře. Já jsem ze Slovenska, jo. Co zítra vařit, holky, zase? Já dneska dělala uzený špenát, knedlík bramborovej. Si zábavnou otoču, děkuju. 28 stupňů v Čechách. Nice. Bude reakce z Dabi. Mně to je jedno, dneska asi ne, protože jsme lali taky na TikToku. Ale možná do budoucna. Já chci si zahrát s mámou Dabi 1v1 na PlayStationách. Já bych to naučil a dali bychom si třeba Roman Reigns vs. Cody Rhodes. Ne? Obchod 60 restaurací. Tak si dej, na co máš chuť, ne? Já večeru pekla klobásky a slaninu na grilu. Ale vařit už odmítám, nevím co. Se zábavnou oskabunou otočun, děkuju. Počkejte lidičky na YouTube, já se vrátím za chuku, ale se květák, brambory a tatarku. Krásný večer přeju, Tess. Jenže nevím, na co mám chuť, no tak to je těžký. Dneska mi pošle kamarád Robloxu, takže koupím se zase škodu Robloxu. Budeš zase někdy hrát GTA? Já hrál, že vám nevím. Mohli bys hrát? Co to znamená šukáres? Jako hezky. Šukáres? Jo, lidičky, hele, kdo by chtěl soutěž na YouTube, kdo by chtěl soutěž o Pet Simulator 99, kdo by to chtěl?
bych si dala. Hej, jdem od ASMR. Kram, kram. Tylko stojí 5 robaxů, lidi, máme to levný. Děkujeme, Davy. Spamujte jedničky, jestli byste chtěli soutěž. Já, please. Jo, ale oni to píšou i u tebe, že jo? Jo. Dobře. Zdravím. Já mi co řeknu, lidičky. Lidičky, nespamujte na TikToku, nemusíte na TikToku. Stačí to. Dobře se máme. Dejte sem follow, abyste měli to. O tu soutěž, dejte tam follow. Ako se máte, já se mám dobře, já se mám fajn, já se mám takový akorát. Co jste dneska vřela? Knedlík, uzení a maso. Vaříš pakety zítra. Jenom to ne. Pohodě ASMR se mám ptal. Hej. ASMR. Dejte follow se Instagram, jestli chcete soutěž, jo? Sem, dejte follow. Co to znamená metod radovníka? Já tě rád vidím. Metodu žara čaje, bo metodka má čaje. Onde duka má Andrea Loputetava. Ten má slova, ne? Metu tu žára. Dejte follow sem lidičky na YouTube. Já to asi vypnu na YouTube, ne? Se soustředím jenom na TikTok, po takový chaos, nebo ne? Lidičky, hele, já se rozloučím lidičky. Lidičky, my budeme na TikToku, na kanál Malabet oficiálně i TikTok. Hele, soutěž o huge bet, všechno na Driplug, běžte na Driplug Instagram, tam máte, dejte follow. Počkej, dáme jenom 100 followers, než půjdem, počkej, kouknem se. Máme 93, dejte 100, pojďte, 94 máme, dejte tam follow, si tam vyjde prank a já se s váma loučím. Skrajte básně a mějte se krásně.